Teď si ukážeme, jakým způsobem si nastavíme vlastní ikonu aplikace. No a bude to taková ikona, která se nám zobrazí v mobilním telefonu nebo tabletu po instalaci naší aplikace. V prostředí Monaca.io máme otevřený projekt a je tam složka RES jako Resources a tady ve složce Android je běžně jedna složka Icon a jedna složka Screen. Ta Screen se týká spouštěcí obrazovky a ta složka Icon se týká jednotlivých ikon. Ono totiž, každá ta ikona musí splňovat, ten soubor s ikonou, musí splňovat určité podmínky, nedá se jen tak vzít nějaký obrázek ikony, který třeba najdeme na Google a použít. Ty ikony musí splňovat nějaká specifika. Rozhodně taková ta výchozí ikona v prostředí Monaca, kterou máme v těch výchozích projektech, je tady takováto ikona. No a já jsem nachystal do toho projektu, který je přiložený tady k tomuto kurzu, 8 různých ikon. Nebudeme procházet všechny, ale podíváme se, jaké máme možnosti. To jsou ikony, které jsem vytvořil pro aplikaci, které se dají použít. No a pokud použijete tuto šablonu, kterou jsem vytvořil, tak ta už ty ikony samozřejmě obsahuje. No a pokud je chcete dostat do svého projektu, tak si tuto šablonu otevřete. Zase je to teda zip archiv s tím naším projektem. A tady v té složce RES, ve složce Android, jsou jednotlivé balíčky těch ikon, tak jak jsme je viděli před chvilkou. Ikony, které můžeme použít v naší aplikaci. A úplně nejjednodušší, teda pokud nechceme tu výchozí, kterou jsme viděli, ale chceme jednu tady z těchto, úplně nejjednodušší je přejmenovat tu výchozí složku, tady tuto složku Icon, tímhle způsobem pravým tlačítkem Rename přejmenujeme, stačí třeba, nevím, 2 podtržítka. No a vybereme tu ikonu, která nás zajímá, třeba se podíváme tady na tu osmičku, je to nějaká ikona pro, řekněme, příbor, takže budeme dělat aplikaci pro nějakou restauraci třeba. No a v tom případě stačí přejmenovat tady tuto složku tak, aby se jmenovala Icon. No a tím pádem vlastně máme zajištěno, že ikona naší aplikace po nainstalování bude vypadat takto.